Moderní doba nás chce mít hladoučké a hebké, nebo to chceme my, dámy? Každopádně se o sebe musíme tím pádem více starat. Máme dvě možnosti. Laicky se holit pokoutně v koupelně, nebo to vzít z gruntu a nechat to na odbornících. Ti ví jak, kdy a kde, tím myslím na těle, že? Ale je tu ještě jedno kde. A tím je nově otevřený depilační salon v Nových Butovicích. Pozvání přijali dámy Dolinová, Duchková, Kristelová a Anife Vyskočilová. Jsme teď na otevření nového studia depilačního v Nových Butovicích, kde se věnují komplexně ženským, ale i mužům. Když vidíš nějakou ženskou, která je fakt 100 let za opicema, jak se říká, opravdu na to nedbá, máš chuť jí říct, ať se sebou něco provádí, že to je šílený? Tak pokud nezasahuje do mého soukromí, tak mi to vůbec nevadí, protože každý má svůj životní styl a možná se to líbí, možná se líbí tomu jeho příteli, že vlastně chodí do buše každý den, takže vlastně já nemůžu nikomu nic zakazovat. Já si myslím, že depilace je úplně běžnou součástí v téhle době, ve které všichni žijeme, u žen, u mužů, a tam se zase přiznám, že je mi to docela jedno. Sama jsem spíš proto, aby ten muž měl třeba strniště speciálně v obličeji, protože mně to přijde charismatičtější. A takový ty úplně oholený muže, třeba který mají fakt i nohy, ruce, tak to se přiznám, že není úplně šálek mý čokolády. Co se mě týká, tak já mám ráda, když je žena pěkně hladká, oholená, když nohy a podpaží a různý místa jsou opravdu takový pěkný, hladký, ale nemám to ráda u mužskej. Za komunistů tady se ženský prostě neholili, tak dovedeš si představit, že tohle zase přijde, že se to vrátí? Ať se raději nevrátí a ty přírodně tak jdou někam na jih, tak tam můžou žít klidu s těma chlupama. Tak my to dělat rozhodně nebudeme, takže přijďte se odepilovat ženský i mužský. Budeme se s Anife na vás moc těšit, viď? Ano, budeme se těšit. Tak dámy, začíná léto a chceme se pochlubit krásnou a hladkou kůží, když už s ní musíme chodit na trh. Takže depilujte a buďte krásné.